Nezvykle horké sobotní odpoledne v minulém týdnu přilákalo na Tachovské náměstí především pivaře. A jak by také ne, když se tentokrát čepovalo z přikuleného sudu zadarmo a ještě k tomu za hudebního doprovodu dechového orchestru mladých. Už 20 let se koulí z partnerské vesničky do městečka Šternštajn v Bavorsku do Chodové Plané, celých neuvěřitelných 52 kilometrů. Ten sud, který teď přiběh na náměstí do Tachova, tak za svoji éru 20 letou už proběhl neuvěřitelných 1100 kilometrů, včetně všech těch lidí, kteří se na tom běhu účastní. Těch posledních 20 let se běží pořád po stejné trase, je to trasa mezi Šternštajnem a Chodovou Planou. Pokud vás zajímají čísla, zastávek na trase je celkem 5. Plesberg, Bernau, Svobodka, Tachov a Chodová Planá. Těch, kteří běží se sudem, je 22, střídají se ve čtveřicích po 2-kilometrových úsecích. V cíli má každý z nich v nohou zhruba 10 kilometrů a ne zrovna po rovině. Ano, náš region je opravdu o tom, že se běhá hodně z kopce a do kopce hlavně. A takže ty kilometry, říkáme 10 kilometrů, ono se to nezdá moc, ale zkuste si někdy zaběhnout jenom bez sudu 10 kilometrů do kopce. V základním týmu má ovšem pivovar zkušené borce. Takže máme mezi sebou například Simonu Pejšovou, která je mistryně světa v koulení pivních sudů. Máme tam Standu Hausnera, který byl mistrem Evropy. A další, ale myslím, že všichni zaslouží potlesk. Přes náročnost akce jsou v sestavě takoví, kteří vyběhli poprvé už před 20 lety. Letos se tu ale objevili i nové tváře, tachovští komedianti. Komedianti jsou u toho poprvé a kromě toho také k našemu potěšení souhlasil taky městský tým, že bude koulet zase směrem z náměstí, takže tahle podívaná nás ještě čeká. Ještě ale bylo třeba narazit, aby bylo z čeho čepovat. Práce se proto ujal starosta města Jiří Struček. A jako v Mnichově na Oktoberfestu, 3, 2, 1, jo! Je to tam! Jako tady ta technika je velice jednoduchá, už to máme natrénovaný s panem Plevkou, takže se to povedlo samozřejmě na poprvé. Než pak tachovský tým vyběhl na start, pochválil si podařenou akci. Mám z toho radost, že lidi přišli a mám radost i z toho, že se povedl první pivní poplach na světě a měl svůj význam a psalo se o tom ve všech novinách.